Bady, kdy jsi poprvně potkal italského varhaníka Alberta Marsika? Tak ono to bylo takhle. Já jsem původně kdysi, asi to tak 5 let, jsem nahrával desku s Christianem Rouverem, což je kytarista Němec. A nahrávali jsme tu desku v Bostonu. A vlastně před časem, tady je to tak rok, mi zavolal, to je ten Chris, mi zavolal, jestli bych neudělal nějaký kšefty pro Alberta, že prostě zná člověka, co dobře umí hrát na Hammondy. No tak já jsem jako si říkal, jako že by nějaký ten kšeft mohl být, tak jsem udělal asi 4 kšefty v Železný a od té doby to vzniklo. Jak se připravovalo to dnešní vystoupení? Kolik jste na to měli času? No to vystoupení dnešní, v podstatě jsme předtím hráli dvakrát v Železný Jazz Club a ten den, když on přijel, tak jsme měli zkoušku a v podstatě dá se říct, že za jedno odpoledne jsme naskoušeli ty nové věci, dvakrát jsme to zahráli a dneska to hrajeme tady. Thank you.
Thank you.